Dobrý den, vítejte u zpráv z Uherského Hradiště. Za vyhrazené konkrétní parkovací místo si lidé ve městě připlatí o 10 000 korun víc. Rozhodlo o tom poslední zasedání zastupitelstva. Zastupitelstvo města Uherské Hradiště na pondělním zasedání schválilo změnu v ceně za vyhrazené konkrétní parkovací místo. V současnosti mají občané s trvalým bydlištěm, tedy rezidenti, v Uherském Hradišti možnost pořídit si parkovací kartu v ulici bez vyhrazeného místa za 600 korun na rok. Pokud chtějí mít možnost parkovat v celém centru města, tedy zóně 1 až 3, pak jejich investice bude 3 000 korun na rok. Ti, co nemají trvalé bydliště v Uherském Hradišti, tedy abonenti, zaplatí za parkovací kartu bez vyhrazeného konkrétního parkovacího místa 18 000 korun. Všichni, kdo budou chtít parkovat své auto ve městě stále na stejném místě, musí si zakoupit vyhrazené konkrétní parkovací stání ve spoplatněné zóně, už ne za 15 000, ale nově za 25 000 korun. My jsme to dávali do kontextu s parkovací kartou ve spoplatněné zóně, která stojí 18 000 korun a tato parkovací karta negarantuje konkrétní parkovací místo, proto jsme hledali a nastanovali cenu, která je vyšší, ale na druhé straně musím říct, že doufám, že moc těch spoplatněných parkovacích míst nebude, že rádi bychom udrželi pokud možno veškerá parkovací místa jako veřejná, čili aby je mohli využívat všichni občané či návštěvníci města. Změna bude platit od 1. dubna 2016. Parkovací karty nebo vyhrazené konkrétní parkovací místo si můžete zatím pořídit na odboru dopravy na ulici Revoluční, ale i to se bude měnit. V brzké době bude parkovací karty vydávat odbor správy majetku města, který sídlí v hlavní budově městského úřadu na Masarykově náměstí. Sport i zábavu si o víkendu užili děti z 6 dětských domovů v regionu. V bazénu Uherskohradišťského akvaparku proběhly jejich 16. plavecké závody. Plavecké závody dětí z dětských domovů se v sobotu konaly v akvaparku v Uherském Hradišti. Přes 70 dětí si nepřišlo jen zasportovat a změřit síly, ale také se hlavně dobře pobavit. Akce patří už mezi ty tradiční, konala se totiž už po 16. V letošním roce jsme trošičku oslabení, nemyslím náš dětský domov, ale celkově, protože chřipková epidemie dosahuje asi vrcholu, takže víceméně je zde 6 dětských domovů, které se dnes utkají v několika disciplínách. Začalo se pádlováním na nafukovacích kruzích a speciálním závodem pro neplavce. Potom už se plavala prsa, znak a štafety. Kdo zrovna nezávodil, ten povzbuzoval. Vítězný dětský domov získává putovní pohár na jeden rok. Po celé klání byl v roli favorita dětský domov Uherské Hradiště. Děti se totiž na závody pořádně připravili a tak není divu, že si pohár pro vítěze odnesli právě oni. V kině Hvězda představil svůj projekt Velký přelet slovácký aeroklub Kunovice. Zástupci zároveň vyzvali veřejnost, aby jim pomohla s financováním přepravy Naganského expresu z Prahy na Moravu. Setkání zástupců slováckého aeroklubu Kunovice s veřejností, tentokrát nazvaném Po vzletu, se v pondělí večer uskutečnilo v kině Hvězda. Debatovalo se zejména o leteckém muzeu, které aeroklub už rok spravuje. Došlo i na hodnocení toho, co se za tu dobu povedlo uskutečnit a co nikoliv. Zároveň byl představen projekt Velký přelet. Což je vlastně kampaň na dofinancování přepravy vládního speciálu Tupolev Tu-154N z kbelského letiště do Kunovic. Kampaň na podporu pozemní přepravy letadla, kterým do Česka přiletěli zlatí hokejisté z Nagana, byla oficiálně spuštěna na webu startovac.cz 22. února v 19.05, což je den a čas, kdy se konalo finálové hokejové utkání olympijských her v roce 1998. My během měsíce musíme dosáhnout cílovou částku 400 154 korun, 154, protože tu 154, a byť o 100 korun na tu částku nedosáhneme, tak se všechno vrací dárcům a pokud ji přesáhneme, tak vlastně získáme, my doufáme, že ji přesáhneme a že tu nebude muset nějak komplikovaně skánět další financování. V současné době se letadlo, které koupil slovácký aeroklub, za symbolickou 1 korunu postupně demontuje, aby jej bylo možné převést na Moravu. Malíř Jiří Válek ukázal na sobotní vernisáži s názvem Věnováno Aně svou tvorbu, která začíná v období 80. let a pokračuje až do současnosti. K vidění bude v prostorách Reduty až do 16. března. V
V sobotu v podvečer zněly redutou brazilské rytmy. Právě takto netradičně začala vernisáž výstavy uherskohradišského malíře Jiřího Válka, který se po letech života v Praze vrátil zpět na Moravu. Jeho tvorba je stejně pestrá jako jeho profesní život. Kromě malíře je totiž architektem, restaurátorem, artterapeutem, ale i zedníkem, štukatérem nebo třeba tesařem. Já jsem začínal tady v Uherském Hradišti na základní umělecké škole a úplně první výstavu jsem měl tady na fasádě zdejší tehda lidušky a byl to obrovský plakát pro VŘSR. Ale právě proto, že jsem se strašně styděl, že vlastně to bylo jediné moje dílo, které tady vlastně v Hradišti bylo, a protože jsem se v Hradišti narodil, tak jsem chtěl se vrátit a vrátil jsem se, protože tady mám maminku, a pro Hradiště udělat novou výstavu. Na výstavě můžete vidět různé výtvarné techniky, například kresbu tečkováním, grafiku suchou jehlou, ale i klasickou malbu olejem na plátno nebo tisk přes fasádní síťku. Jsou to obrazy, já jsem to tam někde uváděl, vlastně z takového druhého plánu mozku. To, co se vám třeba v noci vytane do vědomí, ráno si to pamatujete, tak to jsou věci, které já zachycuju. Hostem byla fotografka Pavlína Prokůpková, která doplnila výstavu o sérii aktů. Tématem, které jí malíř zadal, byla žena. Na těch popiscích jsou básně od jedné mé kamarádky a zároveň i modelky, kterou na těch fotografiích diváci mohou vidět. Jsou to básně od Hanky Novák. Díla obou umělců si můžete prohlédnout osobně v prostorách Reduty až do 16. března. Tradiční akademii Gymnázia Uherské Hradiště můžete vidět v pondělí 29. února ve Slováckém divadle. Zažijete fantoma opery, taneční show a uslyšíte i francouzskou píseň studentů z Martiniku. S hodinou společenských věd trochu jinak vystoupí profesoři gymnázia. Představení proběhne ve třech časech, v 8, 11 a v 18 hodin večer. Zejména rodiny s dětmi mají možnost v neděli 28. února vyrazit na prohlídku hasičské zbrojnice v Uherském Hradišti. Čeká vás nejen procházka po budově, ale nahlédnutí do aut a povídání s opravdovým hasičem o jeho práci. Sraz je v 9.00 u hasičské zbrojnice. Počet míst na prohlídce je omezen. Pozvánkami dnešní magazín končí. Přeji vám krásný zbytek dne.